Pasažéři, pojďte do koše. Tak to je krásný. Ježiš. Ahoj, mami. Thank you.
No právě, že jsem momentálně ještě furt za Prahu a jsem ve vzduchu. Já jsem v balónu totiž. A asi se teď nedostanu úplně rychle dolů nějak. Tamhle je nějaký autobus. Jako vážně, k čemu se říká doslova. Podle mapy bychom měli jít. Jsme v prdeli venku. No, tak tam jsem. Thank you.
tady. Když jsem to hrabě, tak... No tak si dopřejte pořádnou koupel. Aha.